Vnější nataženou, vnitřní si tak. A zůstaň sedět. Trošku víc na zadek, jo, Pájo? Tak. Povol mu tu vnitřní, jo? Otěž. Nabídni mu tu vnitřní, jo? A tlač, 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 tlač. Ruku dolů, ruku dolů. Vnější natažená, jo? Vnější pevnější otěž. Vnitřní povolená a když tak se ho přistavuju do kruhu, jo? A tlač nohama, ať se zase teda podsadí. Tlačím oběma, nebo jenom? Já vidím vnitřní, že ji máš přiloženou, tu vidím. Já se ptám, jestli kterou mám jako. No tak teď v podstatě v obouma, ale v rohu vždycky vnitřní. V rohu vnitřní, na rovině, když ho narovnáváš, ale seš na kruhu, no takže furt jako je aktivnější vnitřní noha, vnější si hlídáš jenom záď. Ruce níž, jo? Chyť se když tak toho martingale, nebo co to tam máš, a ti nelítá tolik ruka. Tak tam dáme nějaký pásek, aby ta ruka byla pevnější. Zaklonit a sednout si na zadek. Uvolnit se v tom kříži, už si seděla líp. Podsaď to. Jezdí si na tom zadku, ať si sedíš na zadku jenom. Na té zadní sedací kosti. Špičku ke koni. Ruku stálejší. Zavři si tu ruku, nehraj si těma prstama. Zavři si to v rukou, hraj si rukou. A vysedej. A vysedej. A zůstaň sedět. Vnitřní si pohráváš, aby šel do kruhu, jo, na kruh. Ještě více zkus maličko zaklonit, jakoby, ale ne ty prsa tolik, jakoby v tom kříži se trošku uvolni. Zkusme ještě trošku, hele, jakmile se ti podsadí, tak tu vnější furt nech vydrženou a jenom mu nabídni tu vnitřní, jo? Tak. Obcválala jsi ho? Tak zacválej. Tak se vyměň. Zastavit ho, zastavit, úplně zastavit do stání. Nechválila bych ho. Zaklušu.
kameň. Jízdárnu, no, trošku. Zkus pomalej, co tak nežene, ať jenom houpa, jo? Hrozný. Já už nemůžu. Jo, ale moje oleně, jako to je ruza. Zákaz. Luk. Žádný luky. Tak si pojď taky zajezdit, mamko. Zkus ho vyklusat ještě jakoby na zahozený.